Žádeňce, plnou paru stále je to cíl, je náš. Žádeňce, mašinky už jedou, stále jenom jedou, to je Žádeňce. Minimax uvádí Žádeňce veselé váčky. Boj o odznaky. Víš, kam máš jet? Je čas na... Lov odznáčku! Zkusíte získat odznak za znalost správné cílové stanice. Bezvadný! Ukážu ti obrázek stanice a ty mi povíš, kam pojedeš. To vypadá jako slon Ebo. Tak to musí být safari, že ano? Právně. A tohle? Víš, že existují dvě slova, která popisují slona? Řekneš mi to později, Vilíku. Teď se soustřed. Samozřejmě můžeš říct slon, ale taky tlustokožec. Tohle si určitě nevěděla. Ten obrázek, Vilíku. Promiň, V. Už to mám. To je pila. Výborně. Farma. Kamenolom. Jsi připraven na poslední otázku? Samozřejmě, V. Mám tu ještě jeden obrázek. Pojedeš rovnou na místo, ať dokážeš, že víš, kam máš jet. Svištím přímo tam. Hned jsem věděl, že to je slévárna. Tohle bude super snadný úkol. Je, žlutý motýl. Je, dva motýly. Počkejte na mě. Tady, to je celá motýlí školka. Jejda, neměl bych se moc rozptylovat, nebo nedojedu včas. Včas do... No, tohle, kam jsem to měl jet? Přemýšlej, Vilíku, soustřeď se. Na obrázku se něco někam přelévalo. Zmrzlina! Jsem tady, V! V? No nazdar, tak to asi nebyla továrna na zmrzlinu. Ale co teď? Máme rádi zmrzku! Přemýšlej, Vilíku. Bylo tam vědro, něco se z něj lilo, zmrzlina to nebyla, nebylo to nic studeného, že by něco... horkého? Kov! Už vím, přišel jsem na to. Je to slévárna. Ahoj, Frostýny, měj se, Frostýny. Hned tam budu. Už jsem tu, V. Byla to slévárna, že ano? Kde jsi byl tak dlouho? Nechal jsem se trochu rozptýlit, ale když jsem se pořádně soustředil, tak jsem na to přišel. Výborně, Vilíku. Věděl jsi, kam máš jet? Ano, V. Paráda! Gratuluj, získáváš odznak za správné určení cílové stanice. Jú, získal jsem další odznak, hurá! Na českém znění spolupracovali David Štěpán, Štěpán Krtička, Hana Krtičková, Ralu Kiroju, Zuzana Pultrová, Alexandr Vrbata a Klára Šumanová. Pro Minimax vydobylo studio BR v roce 2011.